Ve sportovním areálu v Poličné vládla poslední srpnovou sobotu pohoda a dobrá nálada. Pokračujeme v tradičních dožinkách, loučení s létem a zase opětovně ve spolupráci s Agrotechem, výstavka techniky, ukončení žní a prostě dáme všem lidem, ať si přijdou pobavit i v té těžké době koronavirové. S pásmem písní a tanců vystoupili meziříčtí bačovci. Lepší je vínečko než voda, lepší je vínečko než voda, lepší je dcerečka než vdova, lepší je dcerečka než vdova. Dožinkový věnec požehnaný otcem Janem z farnosti Branky převzal místostarosta obce Vojtěch Bača. Přijměte od nás tento dožinkový věnec. Jak vidíte, je velký a bohatý. Stejně bohatá byla i letošní úroda, a to také díky počasí, které tak dobré úrodě letos přálo. Dožinky to je, dá se říct, nějaká odměna pro ty, kteří se celoročně starají o to pole v době požňovém, kdy tedy je sklizeno a kdy už se všichni mohou radovat a veselit, tak to jsou dožinky pro zemědělce. Radovat se mohli i poličenští dobrovolní hasiči, a to ze zcela nové cisterny za 7 milionů korun. Myslím, že to požehnání té jejich práci, že to je vhodné, protože je málo povolání nebo prací, které sebou nebezpečí nesou jak hasiči. Naše jednotka čítá zhruba 18 členů výjezdové jednotky, a dneska jsme tu byli odprezentovat naše nové vozidlo. Vzhledem k tomu, že vám vlastně nahradí auto stávající cisternu, která je rok výroby 82, tak už bylo pomalinku na čase obnovit ten vozový park a přišlo to za minutu 12. Tato cisterna by měla sloužit podle mého odhadu možná i 30 let. Takže je to ta správná, dobrá investice do budoucna. Já jim přeju, aby s novou cisternou se vraceli od zásahu vždy v pořádku a ve zdraví. Po požehnání nového vozu otcem Janem předvedli své umění ti nejmenší. K dobré pohodě přispěla řada místních spolků. Na téhleté akci se podílí svaz žen, hasiči, TJ Sokol Poličná a hlavně obec. Máme pohoštění bohaté, pivo, hodně jídla. Pro děti jsme tady připravili skákací hrát, atrakce, šaška, sbor dobrovolných hasičů tady připravil pro ně hašení zapaleného domu. Hlavní dětskou atrakcí byly bezesporu kopce husté pěny. Loučení s létem 2020 se zařadilo mezi nejhezčí akce, které obec Poličná již tradičně pořádá.